Dlouhá staletí se stávala věda ze dvou vzájemně provázaných částí, z teorie a experimentu. Cílem teorie byla snaha přesně popsat experimentálně pozorované jevy a případně předpovědět jevy nové, dosud nepozorované. S rozvojem počítačů v uplynulém století přibyla k těmto oblastem také část třetí. Simulace neboli výpočetní experimenty umožnily s využitím základních fyzikálních zákonů a vypozorovaných pravidel modelovat složité chemické reakce. Na oddělení teoretické chemie se zabýváme právě výzkumem na pomezí teorie a simulace. Zejména vývojem nových metod využívajících kvantovou mechaniku pro popis vlastností molekul. Ale zajímáme se také o kvantové počítače a jejich případné využití v chemii. Naší laboratoři jsou superpočítače. Na nich testujeme nové metody, které ve spolupráci s dalšími vědci následně používáme při zkoumání chemických dějů, důležitých například ve výzkumu léčiv.